bych vás tady přivítal na 4. ročníku závodu Big Four Carb Cup. Sešli jsme se tady zase tak nějak v silné sestavě, co minulý rok. Ta osa těch týmů zůstává tak nějak stejná pořád. Vždycky se mění pár týmů. Jsou nějaký malý změny v pravidlech, které jsme tam upravili. Takže první se losuje pořadí losování, jo? Já jsem tam viděl tu devítku, byl jsem Druhý Alfy. No tak to máš jasný, vole. Jenda a Jenda. Reverse drivers. Carb hard. Gangstři. No. UFO fishing západ. Pepo. Jednička. TP je. Vypláci. Důvodci. Tohle 9, jo. To by sedí. Druhý, máš tam toho dost? První. Puf, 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 puf. Slyšel, kdo se co vylosoval, tady neslyšel nic. Java. Jo. Nejsou lísky, vole.
Ne, já udělám. Mrčka. Růžice. A karpa. To bylo, a ne co? Jednička byla. Domácká, tím si bylo zaujímat, ale pak tam nevěděl. Co? Že bez losu. Já jdu zpět. Jo, děkuji. Tak teďka přistoupíme k losování těch míst podle toho pořadí. Jo, já tě taky neslyším. Jo. A ještě bych chtěl poděkovat Jendovi a Jendovi, co poskytli Katy do cen, takže to dostanete od nich taky sponsoring, to jsem zapomněl říct. Jsou tam v Lednici, takže tam máme 10 kg Katy od nich, takže má základ se těšit. A můžeme přistoupit teda k losování. První je Betfish. Trojka. Mají místo číslo 3. Druhý jsou Bulldoci. Dvanáctka, sleduj. 7. 7. Třetí River Riders. Šestnáct. Alfy. Číslo 4. UFO Fishing Západ. Sedmnáct. Čepelka. Tak pojď. 9. Rady. Kubičku 9. Ne. 9. 15. To je škoda. Dobře ty, kámo. Jenda a Jenda. 14. Ty máš že půle, tam nemáš. Můžeme sušit? Mám už jako na těle. Může? Můžete no. 10. Pepe. 21. 9. My šestku nemáme. Mrčka. Tam máte mezi sebou velký.
Já v tebe nevěřím, vole, ale kolik záleží. 12. Java. Ale je. Je to chodná voda. 11. Tam jste byli? Jste byli loni? Jarine, prosím tě, TP je? píče na břehu, jo. Tady jsou taky ještě. A to, že máš to, no. 20. Po druhý, ty vole. To je výzva. To je smůla, no. A oni měli loni taky. Ale. Užice. Ale 11. 14. Užice 14. Ty tam nedohodíš, to je Ty tam nedohodíš, to jsem Kuf. Ani 13? 21. Tak to není. Karl. Aha. 18. Teďka jste. Karpa. Čotko. X3. Devatenáct. A 17 vyplácí. Takže dvojka. Dvojka. Budete chodit na pivo, no?
závodu. Taková podsta i ostatním lidem, co třeba chytli míň. A chtěl bych vám poděkovat za letošní ročník, protože tak nějak jsme spolu všichni vycházeli v pohodě úplně. Na sektory, na nějaké pravidla, co jste dodržovali. Trošku pokulhávají teda ty návštěvy a občas nějaký rámus na místech, což jsme museli řešit asi dvakrát, že se občas někdo trošku pinknul a byli hlasitější večer, ale jinak to bylo v pořádku a chtěl bych vám za to poděkovat tady v tom směru. Chtěl bych teda poděkovat sponzorům, tady Jenda nám věnovali krásný kejty do závodu, takže to taky dostanete v nějaký ceně. Pak tady Honza, ten má zase auta, takže ten zase věnoval nějaké věci na auta, takže tam chtěl taky poděkovat. Pak Jezeru Borek za to, že věnovali poukazy letos nově na Titání. A zbytku sponzorů, což je Pára za poukazy na nákup, Migbait za věcné ceny, potom sponzorovi UFO Fishing za věcné ceny, Scrapovi, Scrapbaits za věcné ceny. A za tady to jsme moc rádi, protože ty ceny dělají zase něco navíc, co se vám určitě taky líbí. Letošní ročník byl specifický trošku, na začátku to moc nebralo, pak se to rozjezdilo v dešti, pak se to zastavilo, bylo to takový nahoru a dolů. Ale poslední noc teda byla docela zajímavá, protože se přepisovaly velké ryby. Nebylo jich tolik, ale i pomalu třeba 16 kg ryby jako nebyl problém přepsat tu poslední noc, takže to bylo dost zajímavé, většinou to bývá naopak, většinou potom ty poslední dny už se skoro nic nepřepisuje, ale letos to bylo jinak, no. Takže tam byly určitě změny oproti tomu předposlednímu dní, jak tam byly ty výsledky daný, tak tam spousta týmů se rozházela. Tak já přejdu k vyhlášení těch prvních cen, takže první ryba 20+. Tam bych chtěl pochválit tým Puff. Puff? Tým první ryba 20+. Že se statečně pobrali s tím místem 21. Předvedli tam nádherný výkon, takže to vám gratuluju, kluci. První ryba 20+. Děkujeme. Pak největší ryba, tak tam to bylo velice těsný, protože vlastně včera vytáhl Pepe na 10, na 9 vytáhl 22,5 a pár hodin na to prakticky ho překonali kluci tamhle Jenda s rybou 22,76, což byla největší ryba. Krásná ryba to byla. Krásný šupináč, byl čistý, nádherná ryba to byla. Díky. Dál bych chtěl říct, že každý ročník je trošku specifický v tom, že pokaždý bere nějaký jiný místo a jiná část toho jezera, což je taky zvláštní na těch závodech, většinou to bývá, takže jsou určitý místa a ty prostě během roku jezdějí a u těch závodech to je úplně jinak, takže to je takový, jako dělá to ten závod zajímavý, protože při tom losování nikdy nevíte, co vylosujete třeba v vozovkách žumpu a ve finále pak z toho uděláte umístění. Takže to je dost takový hezký, no. Se mi líbí na tom závodě, že to je vyrovnaný. Přejdu k tomu vyhlášení, začnu teda od konce. 17. UFO, trápili se tam trošku, neměli tam rybu asi. Ten celý sektor byl takový slabší ta strana, že tam tahalo méně ryb, ale potom některé se ty týmy prochytali. Takže UFO 17. bez ryby, ale nevadí. 16. byly Java Bites. Něco. 15. Carp Hard. Taky dlouho bojovali bez ryb, až potom poslední vlastně noc, nebo poslední den začali chytat nějak tak ryby. TP Carp Fishing. Ty byly 14, ty byly tady v zátoce, takže ty tam taky bojovali statečně. 13. byli Gangstři z 19.
12. Batfish, 11. Czech Card Club, 13. To je taky překvapivý, protože 13, jak víme všichni, že tady je jakoby jedno z topových míst a vlastně po druhý na závodech se ukázalo, že to úplně topový místo na závody není. Takže 10. tam byly rybářské potřeby Křepelka. 10. místo tam už máme cenu. Takže kluci si můžou vzít tady nějaké věcné ceny od nás. Můžu natočit. Devátý místo Reverse Drivers. Osmý místo Alfy. Sedmý místo Pytláci. A bych chtěl říct, že sedmý místo měli z místa číslo 2, docela tam zabojovali kluci. Prali se tam s cejnama, ale nakonec se teda prochytali k hezkým rybám docela. Šestý místo Buldoci. Ty nachytali mraky ryb, ale bohužel se neprochytali k těm velkým, takže tam bojovali 3 dny statečně, ale... Páté místo Carp Team Užice. Míša. Ale jsem ti říkal. Čtvrté místo Carp Team Brčka. Tam bych chtěl kluky pochválit, že se trošku poprali s tím blátičkem, když zapršelo. Gratulace kluci. Nakonec to bylo docela dobrý, ono to rychle odteklo a tak nějak se to tam dalo, takže děkuju. Teďka, aby jsme to udělali trošku dramatický, tak přejdeme k vyhlášení sektorů. Protože tam ty první 3 místa jsou dost napjatý, si myslím, takže vyhlášené nejdřív sektory. Takže sektor A, to je hráz až číslo 19, to je tady ta strana, co byla ta slabší, jakoby na ty úlovky. Tam je vítěz sektoru Carp Team Užice. Gratulace. Gratulace. Ještě vydrž. Ty badešníčky, hezky. Díky, ženě, ty si potom nevejdeš. Druhý sektor je od toho čísla 20, tady ze Zátoky až po Ostrov, číslo 4. Tam jsou vítězem sektoru Pytláci. Třetí sektor, to je vlastně od Ostrova číslo 7 až dozadu k Hrázi na 13. Tam jsou vítězem sektoru Brčka. Tak a teďka přecházíme k cenám nejvyšším, kde na 3. místě se umístil Carp Team Puff.
Chtěl pohát. Tak gratuluju. Díky. Tu víš, že jo, tady toho máš, no, to jsem zvědavý tam to dát. To nastavit náruč. Ale kluci, tohle je ještě vaše, jo? Vlastně, to se trošku. Já vám to hodím, tak. Paráda. No, nebylo to. Ale to z 21. To jako z 21, to je krásný člověk, no. Děkujeme. To je dobrý. Tak, teďka první 2 místa, druhý místo Jenda a Jenda. Gratuluju. Bohužel vás teda přechytali poslední noc. O kilo, bylo to o málo, ale Pepe tam měl hrozný bomby. A Já jsem ještě nespal. 2 dny nespal, takže... O kousek vám to uteklo. Stávám se, ale nevadí. Zase máte největší rybu, krásnou. Takže... To mi taky uteklo o kousek. To zase na oplátku jste mu sebral největší rybu, takže... Jste si to dali navzájem, no. Ještě. A díky. Ještě tady. Díky. No. A přecházíme k místu nejvyššímu. Tady Sir Pepe. Který teda zachytal poslední noc fantasticky, udělal tam nádherné ryby, okolo 18 kg přepisoval, takže to jako gratuluju, protože udělal fakt asi 4 nebo 5 velkých ryb za sebou, od večera do rána prostě tam stále měl malou rybu. Udělal jsem 4 jsem udělal, ty jsem taky jsem pouštěl 16 kilový ryby, že jo. No. A pak jsem tam bouchnul prostě 3 velký, no. Fanatický plažek, no, já to říkám. Takže tak. Vyšlo mu i taktika, moc nekrmil, prozradím to, gratuluju. Takže pro další ročníky inspirace, ale není to vždycky stejně, ale Profesionál, Josef. některý místní... Měl jsem štěstí prostě. Některý místa prostě musíte krmit, některý ne. Chtěl bych vám teda poděkovat za letošní účast a za skvělý závody. Poprvé jsme měli déšť, takže jsme si všichni prošli takovým trošku deštíčkem a bylo to výživný ta jedna noc. My jsme se taky s Tomášem užili, chtěli poděkovat i Tomášovi za spolupráci. Děkuju. Za to, že to tady můžeme pořádat a děkuju vám. Příští rok zase třeba.